Dobrý večer. Světoznámý fotograf Antonín Kratochvíl o sobě říká, že je privilegovaný voyeur. Znamená to, že viděl zblízka tragédie, neštěstí a soužení v konfliktech a válkách v Afghánistánu, v Bosně, na Filipínách, na Haiti nebo v Iráku. Rozumíme Kratochvílově sebeironii, ale v čem je rozdíl mezi voyeurem a svědkem? A co se s kratochvílovým svědectvím o lidském utrpení dál děje? Existuje biznis s utrpením, jehož jsme jako diváci součástí? Vítejte u debaty, kterou společně pořádají Galerie hlavního města Prahy a Fórum Melting Pot. Dnes si kratochvílovy fotky prohlédneme a nasvítíme jiným světlem. V debatě s kurátorkou Pavlínou Voglovou. Pavlíno, dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás. Ředitelem humanitární a rozvojové sekce organizace Člověk v tísni Janem Mrkvičkou. Dobrý večer. Dobrý večer, všechny zdravím. A samozřejmě s Antonínem Kratochvílem. Dobrý večer, Antoníne. Dobrý večer, zdravím. Existuje něco jako biznis s válečnými fotkami, s fotkami utrpení? No, já myslím, že určitě jo, ale víc bych se teda přikláněl k tomu, že zaprvé je to svědectví a hlas dáváme těm lidem, který fotíme. A pak jako ten biznis, tak to už je zase jiná stránka pro jiný lidi, agentury, aby to rozmnožili, aby se taky uživili, že? No Takže jasně, ale vy se taky jednak musíte uživit a taky potřebujete peníze, abyste mohl jezdit, že jo? To znamená, dáváte hlas, to je fér, ale má to i tu ekonomickou stránku, proto se na to ptám. Mě to teda nikdy bohatým neudělal. Tyhle ty reportáže, které jsem dělal pro různé nadace, anebo pro noviny, nebo pro časopisy. Ale určitě pro mě to bylo důležitý. Ještě furt je. A to je všechno, co můžu říct. No. Jo, já možná ještě jenom. Vyčíslit to teda nemůžu, protože vždycky to buď zaplatila nadace, jako tady mistra, který tam nesedí, a nebo to zaplatil časopis, nebo nějaká jiná instituce. Jo, víte, na co se ptám, Antonínek? Když si časopis kupuje fotku od vás na obálku, tak chce, aby to bylo něco, co je prostě sugestivní, co je silný. Když se podíváte třeba na fotky z Aleppa, tak vidíte, že to je sugestivní, silná věc. Tak já si představuju, že tam je takový zájem od vás koupit to, co je vlastně nejsyrovější. Jestli jste tohle vnímal. Já ne, teda by prvám, já jsem to fotil jenom z podbříška a nikdy jsem jako neměl cílovědomí nějaký, že budu na obálce New York Times Magazine nebo co. Což se teda stalo, ale to nebyl můj výběr. To nebyl jako Co můj tam nakonec záměr. bylo z těch vašich fotek na obálce New York Times? Kolik jsem jich tam měl? Já jich měl hodně, no, asi 10, možná víc, 15, A 10, pamatujete nějaký příklad, co zveřejnili z těch vašich fotek? jednou o AIDS, když měli pak jednou znečištění východní Evropy, to byly jako docela, pak byly různý portréty různých lidí a tak dále. Jasně. Pane Mrkvičko, já jsem se na to taky ptal s ohledem na to, to můžeme přiznat, já jsem váš podporovatel, stejně jako podporovatel Lékařů bez hranic a procházel jsem si věci, které rozesíláte a všiml jsem si, že vlastně nepracujete s takovým tím sugestivním obrázkem jako drastický situace, která potřebuje zásah a tedy naše peníze. Je to schválně, jste si tohle vědomí, že třeba by možná bylo efektivnější zveřejňovat to, co vidíme na výstavě Antonína Kratochvíla, fotky, které opravdu jsou drastické. Jo, já myslím, že je potřeba nejdřív říct, že fotky pana Kratochvíle bychom určitě dokázali použít, jsou skvělé a to, co se snažíme nedělat, je zobrazovat to přímé utrpení, které prostě vydírá lidi do nějaké míry, emočně vydírá a říká prostě, teďko musíte pomoct, on to dítě, když nepomůžete, nepošlete svých 200 korun, zítra umře, tak to považujeme za neetické, ale používat fotografie, zobrazovat třeba to svědectví a dělat to i skrz tu dobrou fotku, tak to samozřejmě děláme a to je to, co děláme od začátku. My vlastně jsme byli založeni kdysi dávno Mirkem Štětinou, když dělal novinařinu, psal shodou okolností o válce v Národním Karabachu a řekl si, to psát jenom přinášet svědectví není dost, chci pomáhat a to byla ta první myšlenka Člověka v tísni.
ale my od té doby pořád cítíme tu naši zodpovědnost vlastně přinášet to svědectví, mluvit o tom, co vidíme, přinášet ty obrazy, ale nechceme jít za nějakou hranici toho, kde už člověk opravdu jakoby se s tím nedokáže vyrovnat. Já rozumím tomu argumentu citového vydírání. To znamená, to je ta chvíle, kdy vy jste přemožený tím, co vidíte, ale neumíte s tím nic jako dělat. Jste vlastně jako divák, vlastně tím voajerem, jak jsme se o tom bavili. Teď je válka znovu v Náhorním Karabachu a znovu tam odtaď chodí obrázky, které jsou strašné. Tak jak s tím jako pracujete? Jak oslovíte českou veřejnost, jako aby podpořili třeba vaši práci na tom místě? Víme, že možná ten náš přístup není tak, tak ziskový v úzovkách, už kdyby řečeno, nebo že na to lidi nereagují tak přímočaře, ale my se snažíme ukazovat, i když jsme v těch válkách, v těch nejhorších místech a konfliktech, ukazovat vždycky tu naději. My tam nejsme proto, my už nedokážeme nic udělat pro záchranu životů, které byly ztraceny, ale dokážeme pomoct těm, kteří třeba uprchli a chtějí začít ten život nějak žít třeba z provizoriu, ale důstojně, a to je ta naše práce. Proto to, co my se snažíme komunikovat, je spíš ta naděje a ne to přímé utrpení. Čili, jestli tomu dobře rozumím, tak ty fotografie, které já i vídám v obalkách, které mi chodí domů, vlastně říkají, pak, že přispěješ, tak podívej, jaký to bude mít význam a tohle je ten kýžený stav, nebo tohle se bude blížit aspoň kýženému stavu. Ne nutně, někdy to je jenom dobrý fotce člověka, který sice utíká před válkou, ale má tam nějakou tu jiskru a můžete vidět v tom člověku tu energii, že on chce jít dál a my ho vlastně na tom podporujeme. My nejsme ty, kdo by těm lidem říkali, musíte se zvednout zpátky na nohy a žít. Ty lidi to dělají sami a to je vlastně na té naší práci to nejhezčí, že ty lidi jsou všude po světě a to myslím, že jsme toho byli svědci, jak já, tak pan Kratochvíl, že v těch nejhorších konfliktech, těch nejhorších místech prostě pořád tam nějaká ta vůle a to touha lidí jít dál prostě. Já vás ještě za chvíli i s Antonínem pozvu ke komentování jeho fotek z Afghánistánu nebo z Iráku, ale teď ještě se vrátím k tomu, co jsem říkal na začátku. Pavlíno, vy píšete v tom velkém katalogu, který jste vydali Antonínovi Kratochvílovi k té výstavě, že jde o vysoce cenné svědectví, doklad a dokumentaci zprávy o člověku. Tak taky používá toto svědectví. Kde podle vás je to rozhraní mezi tím voyeurstvím a svědectvím? Nebo jak se to pozná jako na té fotce? Já myslím, že Antonín má tak specifický rukopis ve fotografii, že tyto fotografie, když se na ně podíváte v celku, jak to třeba teď můžete vidět ve výstavě, tak já myslím, že tam není ani sebe menší náznak nějakého vydírání nebo nějaký, ale je to prostě přímé svědectví po ukázání na problémy, které vlastně v průřezu vlastně, já nevím, historie asi 40 let, co Antonín vlastně monitoruje tyhle ty vlastně problémy světové, lokální, globální, tak je to obrovská historická cenná zpráva prostě a myslím si, že určitě tyto fotografie poslouží k další historické reflexi vlastně, co a jak my tady žijeme v tuto chvíli. No, když se bavíme o té estetice a mluvil vlastně o tom i pan Mrkvička, že nechtějí jako vydírat lidi, což já mám dojem, že to vydírání s tím voyeurstvím nějak jako souvisí. Tak vy byste jako poznala fotky, které jsou jako vyděračské? Jako, čím by se vyznačovaly, jestli mi to jako lajkovi umíte nějak přiblížit? Já bych neřekla, že tyto fotky vydírají, jo, ale že jsou opravdu záznamem. Antonín má obrovskou empatii a vlastně vztahuje vlastně tuhle tu svou povahu, ať už je to prostě bída někde v Afghánistánu nebo u celé Brit, ale reaguje s empatií prostě i na v těch krizových situacích, ve válkách nebo kdykoliv prostě v... Jo, to já jsem nemyslel teďka Antonínové fotografie, já jsem myslel obecně, jestli se dá podívat na fotku a říct si, hele, tohle mě vlastně nějakým způsobem připadá voyeursky, nebo mě to vydírá jako citově, jestli vy jako člověk, který rozumí ty vizuální řeči, byste mi to měla popsat, jako jak to funguje? No, voyeurství fotky, to záleží úhel pohledu. Tam
o ten konkrétní o fotografický obraz. Jo. Že já myslím, že ta fotka vypovídá sama za sebe. Takže daný obraz vám přijde, může působit, nebo je voyeuristický, ale myslím si, nebo je to záměrné a záměrné zatisknutí spouště. Promiňte, povídejte. K tomu můžu, já chápu to téma, ale myslím si, že vlastně ta debata je malinko z mého hlediska zavádějící, když se bavíme o fotkách pana Kratochvíla, že ty nejsou vyděračský ani náhodou. Tam je hrozný smutek, je tam vidět to utrpení, ale není to napřímo focený utrpení. To je to prostě to z toho sála právě tím skvělým rukopisem. Takže tohle jako ty fotky nejsou, možná by to tak mohli posluchači pochopit, že kteří to neviděli, tu výstavu nebo neznají jeho dílo, ty nejsou vyděračský, ty jsou jenom hrozně silný, ale jsou hrozně smutný. Jo, pro mě Antonín Kratochvíl, humanistický fotograf, já se snažím definovat, jako, co je v tomto humanistický jako tou negací, že jo, jako vlastně, jestli bych poznal, kdyby mě něco vydíralo, ale fakt jsem tím nemyslel Antonína Kratochvíla, skvělý, musím teda říct, že skvělý, že se ho zastáváte, i když jsem to tak nemyslel. To vám já bych jako ještě jenom doplnila, že u Antonína se jedná o dialog, jo, s tím daným fotografovaným objektem. Takže je tam nějaký způsob komunikace. Jasně, že lidi nejsou jako objekty jenom zájmu. Antoníne, vy jste mi říkal, že někteří vaši kolegové, váleční reportéři, začali pít hodně nebo se rozvádět a vy jste měl 20 let nightmares, jako noční můry. Jo? Tak co vás v těch můrách strašilo z toho, co jste viděl? Jako, nebo z kterých situací jste měl noční můry? Co nepamatuju, to může říct moje žena, která odešla teda. Ta vždycky trpěla v noci, jo, když jsem Jan chtěl, tak mě uklidňovala, ale chci se vrátit k tomu třeba k Nagorno, kde jsem pracoval taky pro UNHCR, pro Čečenskou organizaci přes Spojené národy, z Azeris, teda z té strany Azerbajdžán, kde jsem fotil utečence, kteří žili ve vagonech, jo, nebo ve zemňankách. A tam jsem se potkal s nějakým starým pánem, který si zasadil strom, malý strom, protože tam jako na tom plato nebyly žádný stromy. On si jeden zasadil. A takže jsem tuto reportáž jako uvedl přes něj, jako ten takový ten, jak říká tady mistr stísně, taková jako jistřička naděje, že on, já jsem se optal, on 2 hodiny chodil pro vodu, aby ten strom zalejval. A dělal to proto, aby doufal, že jednomu ten strom vyroste a dá mu stín, jako to měl na Gornok, než byli vyhnáni Arménci, nebo jak to tam vlastně bylo. Takhle já fotím a takhle já jako nejdu po jakýmsi voyeurismu. Že to říkala i moje agentura, že moje fotky se nedají vlastně prodat. Rozumíš? Teda no, takový těm publikacím, který jdou o těchto těch smutných očích a krvi a tak dále. To bych řekl. A vy sledujete třeba teďka, co se v tom náhorním Karabachu děje, nebo vidíte ty obrázky, které tam odtaď chodí, když to místo... Já vidím televizní dokumenty. Zatím to jako ty reportéři jako moc se nikam nedostali, bych řekl. Takže to nemůžu zmapovat, tak a je to prostě takový konflikt. Je to škoda, no, že se nemůžou domluvit. Pane Mrkvičko, vy pracujete tuším zhruba na 200 místech. Kde je podle vás ta aktuální situace jako nejaktuálnější? Kde vlastně jako, o čem teďka přemýšlíte nejvíc jako člověk v tísni? Tak nevím, jak jsem spočítal těch 200 míst, ono je to nějakých něco přes 20 zemí, je těch míst. To je citát z vašeho rozhovoru. Já jsem to spočítaný. Tak to nevím, to možná někdo špatně přepsal. Ale no tak teď je samozřejmě aktuální ten nově vzniklý konflikt mezi Arménií a Azerbajdžánem.
ale zároveň spoustu dalších míst na světě, kde se to nelepší, Sýrie, mnoholetý konflikt, kde to prostě nevede k ničemu dobrému pro civilisty, pro lidi. Zamrzlej konflikt na Ukrajině, který taky není vyřešený, kde ty lidi, co žijou na frontové linii, pořád prostě jsou ve stejným utrpení a stejně strádají. A k tomu ty všechny místa, kde kombinace jak konfliktů, tak různých přírodních katastrof s postupujícími klimatickými změnami nebo dopady různých such a povodní, to se týká hodně Afriky. Takže nedá se říct, že by jedno místo nějak z toho trčelo, ale samozřejmě, když je nějaká nová situace, tak pro nás je to ta největší výzva dostat se tam, najít to místo nebo ten způsob, jak dokážeme nejlíp pomáhat, nejefektivněji, kde máme nějakou přidanou hodnotu. Tak to je to, co řešíme aktuálně. No jasně. Hleďte, a co k tomu potřebujete? Protože Antonín třeba o sobě říká, že je drzej, což se mi jako, ale takovým tím sympatickým způsobem. Tak co potřebuje ta neziskovka, která chce pracovat blízko tomu konfliktu, pomoct lidem, kteří jsou nejpostiženější? Tak takových neziskovek, jako jsme my, po světě celá řada, jsou to menší, větší agentury OSN. To, v čem my jsme možná ne úplně unikátní, ale to trošku jiný, že jdeme někdy jakoby na hranu, že za prvý jsme hodně blízko těm lidem, spíš než bychom začali vyjednávat ten přístup někde v hlavním městě, tak se snažím nejdřív rozumět tomu, kde ten problém je, a bavit se s lidma, a jdeme i do těch věcí, které nejsou úplně jednoduché. Celá naše pomoc na severu Sýrie začínala tím, že jsme z Turecka začali překračovat hranice do Sýrie, které se překračovat prostě nesměly. A díky tomu jsme se dostali k lidem, ke stovkám tisíc lidí, vlastně, kteří vůbec žádnou pomoc v té době neměli. A díky tomu jsme vlastně potom i pomohli dalším desítkám až stovkám organizací začít pomáhat stejnou cestou. Takže občas jsme trošku taky drzí v tom, že prošlapáváme nějaké cesty, které nejsou úplně zjevné. A zároveň, když jsme někde, jako byl jsem na Filipínách, po té, co pobřeží zdevastoval Haiyan, tajfun nebo cyklon, a když jsme na nějaký poloostrov, do Givanu, a když tam začaly být další organizace, tak jsme šli ještě dál, a pak jsme teda našli tu jednu z mála lidí, která to přežila, a ještě jsme pluli na ostrov Homonhon do oceánu, aby jsme prostě se tam jako nepřetlačovali s ostatníma, a vlastně hledali ty místa, kde se ta pomoc nedostává. Tak to myslím, že jdeme o kus dál, než nějaká běžná jiná humanitární organizace. Třeba s Lékaři bez hranic zmíněný, ty samozřejmě to dělají taky, ty jdou ještě blíž tomu konfliktu, že jsou to zdravotníci. Antonine, my si za chviličku prohlídneme vaše fotky s vašimi komentáři a s komentáři i pana Mrkvičky a Pavlíny Foglový. Který to místo vyžadovalo jako největší odvahu od vás? Který byl nejvíc trošku jako o život? Tak oni všichni byli takový jako nepříjemný život. Myslím, že Haiti bylo velice katastrofobický, když tam přestalo fungovat právo, nebyli tam vojáci žádní, nebyla tam policie, se schovala, a hráli tam teda ty Valhalla gangy a šílený jako zvěrstva. Tak nás, několik z nás, oni zabili, že zastřelili, dva novináře zastřelili na druhé straně ulice. Tak tam to jako, tam jsem měl trošku, já mě sám jsem měl pistoli u hlavy, už jako kakt, jo. Nějakého prostě šíleného, nadrogovaného gangstra. A co jste udělal? Promiňte, Antonine, co jste udělal, když jste měl tu pistoli? Mě zachránil člověk, který, další hajitán, který po ní začal střílet. Tak oni sem všichni běželi za ním to zlinčovat, a já měl teda tu šanci se vytratit. Jo. Ale jinak myslím, že by tady možná nebyl. Ale to jsou to prostě takové věci se stávají, a to je součástí teda tý drzosti, jak to říká mistr tamhle, když se chcete dostat k těm lidem, které to afektuje. Hlejte, a vy, když jste jezdil do Iráku a do Afghánistánu, vy jste byl jedním z prvních vlastně reportérů, ale vy jste nebyl součástí toho, co říká embedded mission, jakože jste tam nejel s vojákama, vy jste jel trochu posmíl. Ne, mně to bylo zakázané v podstatě. Do Iráku mě řekli, nesmíš se, mě nabízeli imbec různý, někdo jim řekl, že jsem dobrý fotograf, tak tenhle ten C-pack, co tam ranovali tenkrát ty spojenci,
tak mě chtěli zlákat na různý jako imbec a jsem se, on, můj teda lidi, co jsem pro ně dělal, Time Life, mě řekli, abych zůstal independent. A tak jsem tam projel na vlastní beko s Paolo Pellegrin z Magna, jsme tam spolu válčili 3 měsíce, spali jsme v autech. A myslím, že se přinesli dobré svědectví o, jako jak to, jaký to mělo efekt, tahle invaze na civilní jako obyvatelstvo, které, když si byl imbed, to prostě si tam projel v Humvee nebo v tanku a neměl jste čas to zpracovat. Jo. Tak myslím, že vlastně tohle bylo důležitý, myslím, svědectví a stalo to za to. Vy máte s panem Mrkvičkou společný, že znáte dobře Afghánistán, to by mě velmi zajímá jako ten váš pohled na tuhle zemi, na to, co se v ní děje teď, protože my jsme trošku zajatci jako zpráv, které jsou aktuální, takže jako jednu chvíli jsme pořád v Alepu a pořád v Sýrii, ale pak ty zprávy se přesunou jinam, teďka třeba s covidem a já vlastně o Sýrii nic nevím. Tak jak vzpomínáte na Afghánistán? Já jsem tam byl několikrát, poprvé jsem tam byl, když začala ruská invaze před 77, myslím. Jsem projížděl severní hranicí, severní cestou, tak jsem jako už viděl, jak Sověti se připravujou na tu invazi, to bylo, tak jsem ještě projel. A jsme se o tom povídali. No pak se tam vrátil ještě z Jamaia, což byli pro Western a Mujahideen do okolí Khost, kde přepadli nějaký garrison, tak to jsem fotil. A pak jsem pracoval v utečeneckém táboře na hranicích Afghánistánu v Waziristánu, který všichni znáte tam. The tribal territory, tam jsem pracoval, tam to bylo taky nebezpečný. Já vlastně tu zemi miluji a bohužel je to už 40 let války, takže ty lidi jsou úplně zdegasovaný tímhletím. Nevím jak. Prostě nedovedu si o tom povídat. No. Pane Mrkvičko, jaký je váš vztah k Afghánistánu? Já jsem se v roce 77 narodil, když tam byl pan Kratochvíl poprvé, takže on má trošku lepší perspektivu. Já jsem byl poprvé 2002, nějakých 25 letech. V té době jsem také byl několikrát, jo, Afghánistán, říká se, člověk buď miluje, nebo nenávidí, já ho miluju. Je to strašně zajímavá pod kůži jdoucí země. Bohužel, já jsem tam byl přesně v té době, kde ta naděje asi za těch posledních mnoho let byla největší. 2002, ještě jsme pracovali na severu, Mazar-e Sharifu jsme měli hlavní kancelář tenkrát a tam prostě se zdálo, že skončila válka a ty lidi měli až takový jako obrozenecký nadšení, že to celý se vybuduje a teďko zase Kábul vypadá jak pevnost, tam nemáte jediný dveře, který by nebyl takhle tlustý pancíř, aby kvůli bezpečnosti, jestli teďko dveře nějakých organizací, samozřejmě běžní lidi žijou jinak. Já tam pořád tu naději vidím, máme kolegy místní Afgánce, zaměstnance, kteří jsou s náma celou tu dobu, co jsme tam založili misi a oni pořád každý den prostě jdou do té práce a snaží se pomáhat zemědělcům zasadit rostlinu s většíma kořenama, aby zadržela vodu a zlepšovat kurikula ve školách a jako ta energie těch lidí přes tu všechnu bídu a přes tu politiku, která to prostě pořád vrací zpátky a hůř, je neuvěřitelná. Zároveň ta země v něčem se vyvíjí, v něčem pořád funguje, jak ta společnost není úplně závislá, vždycky si Afgánci uměli nějak poradit, není úplně závislá na těch centrálních institucích, tak pořád, když člověk vyjede na ten venkov, tak políčka jsou zelený, pistácie kvetou, nějak se prodávají. Takže to hezký tam pořád člověk může vidět. Když se na to díváte nějak z odstupu a díváte se na tu politiku a na ty neustálé konflikty a tentáty a tak dále, tak tam taky vidíte spoustu ošklivého. Já jsem tam mentoroval afgánskou fotografku, mladou studentku, holku, která
byla výborná fotografka přes Foundation, Soros Foundation, jo, tenkrát, a nevím, jak dopadla, ale tak jako i tohle bylo takový krásný, že tam se našla holka odvážná, která s kamerou tam dokumentovala hlavně ženy, protože pro mě ženy jako bylo to trochu tabu, jo. Ale no, je tam vždycky taková jistřička naděje. Máte pravdu, mistře, kličko. Pavlíno, vy jste už zmínila, že výstava Antonína Kratochvíla v Domě u Kamenného zvodu bude prodloužená pravděpodobně, protože teďka je to jako problematicky, a kdo ví, jak to bude teďka s návštěvama galerií. Řekněte mi, když tam člověk přijde, jak jste jako uvažovala o těch fotografiích a o té expozici, jak je to jako vymyšlený? A jakým způsobem jste jako pracovala s těma fotkama tam? No, my jsme si nastavili linku v podstatě takový jako příběh vlastně vztahu člověka promítaného do přírody. A člověk samozřejmě je od přírody samozřejmě člověk konfliktní, takže se dostává do různých rovin právě střetů, komplikací, problémů. A tím pádem, takže jsme to nastavili jako vlastně člověka ve vztahu k přírodě, k klimatickému vlastně konfliktnímu vztahu, docházíme k válce a vlastně snažíme se najít nějakou naději, nějakou výzvu potom vlastně v té vizi člověka jako takového. Myslíte, že teda teďka je čas, že bychom už šli na ty Antonínovy fotky, aby Antonín k tomu mohl říct? Odkud? Já myslím, že ano. Čekaj. Jo, tak počkejte, já to zkusím spustit, jo. Doufám, že mě nebudete proklínat, že to nejde. Čekejte, plocha stržené. Ty jo. Tak víte co, tak než to najdu. Antoníne, řekněte mi, podle čeho jste ty fotky vybíral, prosím. Protože tam není tam taková ta, kterou říkáte, že máte nejradši, že jo? S těma dětma, který leží pod tou dekou, ty, no, takový ty, to jsou vlastně kojenci téměř nějaký. To jsou přežití děti v Rwandě při genocidě 94, který bohužel všichni zemřeli, ale my jsme tam vždycky mohli zůstat jenom tak do 6, ještě se mělo. To ovládl zase Interahamwes, to jsou ty Hutu killers, jo. Tak se tam nemohli být ani organizace jako, já nevím, Save the Children, UNICEF. Tam bylo jich tam mnoho, a já jsem tam teda figuroval jako dokumentarista. Ale tuhle tu fotku jste nevybral, že jo? Jako mezi ty, který bychom si dneska prohlíželi. Vybral, myslím. Jo, je tam? Super, tak já se na to... Myslím, že jo? Jo, já to ztratil, ten dohled ztratil, jo, v jednom momentě. Teda. Já se ho snažím najít. Držte, to je prostě... Moje teďka taková funkce. Ještě mi řekněte, jestli vy jste byl spokojený s tím výběrem, jak to Pavlína Foglová v tom domě u toho zvonu, který je takovej vlastně, to není velký, že jo? Jestli jste byl spokojený s tím výběrem. Já myslím, že to jako udělala Pavlína velice dobře. Měla určitý koncept a já jsem jí nechal pracovat. To já vždycky dělám s lidma, který mám rád a kterým důvěřuji. Takže jsem to nekorigoval. Pavlína, to bylo její show. Vy jste, pane Mrkvičko, byl na té výstavě? Jo, byl jsem tam. Řekněte mi, jak to na vás působilo? No, můj asi největší podnět pro přemýšlení, a to se vracíme k tomu, o čem jsme se bavili, byl ten, že ty fotky jsou krásný vizuálně, ale vlastně moc jsou smutný, no? že moc té naděje, někde tam je, ale velmi často je to právě takový ten první jako syrovej pohled, spíš jako člověk tam tady jde s takovou myšlenkou, že možná ty lidi nejsou tak úplně takový tak dobrý druh. Takže je to trochu vlastně jiný vnímání, než třeba jako já mám v té práci, ale jako samozřejmě
skrz tu fotku to vypovídá velmi, velmi pravdivě, i takový ten svět je. A druhá myšlenka je ten, že by měl člověk odložit svůj digitál a vrátit se ke starému dobrému analogovému foťáku, na který si fotil a úplně má člověk chuť se věnovat focení. Tak mým závěrem právě bylo vtáhnout člověka do, vlastně přijde vlastně by do komfortního prostoru v tom prvním sále s malovaným stropem. A v podstatě, když prochází výstavou, tak z těch fotografií na něho dopadá určitý pocit vlastně stísněnosti, nebo vlastně návštěvníci, co jsem měla zatím možnost provádět, tak většinou do první třetiny byli hovorní, komunikovali, bavili jsme se o fotografiích, o fotkách, ale posledně opravdu na ně ty fotky prostě působily a působí. A když se opravdu podíváte na ten souhrn toho výstavního konvolutu, tak je to opravdu zpráva vlastně o člověku, vlastně, kdo opravdu jsme, že vlastně to fakt jako... A právě si myslím, že je docela důležitý právě na tyhle ty věci, ale upozorňovat, aby to opravdu vidělo hodně lidí a vlastně ještě vlastně umocněný tou kvalitou Antonínových fotografií, tak se to všechno posouvá prostě a tady ty emoce se opravdu umocňují a lidi to podle mě můžou aspoň zdánlivě a trošičku vlastně zažít a prožít vlastně tu situaci. Jednak i to, do jakých situací se dostával Antonín a jinak vůbec to, co se vlastně přes něho v tom světě vlastně za těch 40 let tady dělo. Mně asi bylo nejhorší, jak jste doprostřed dala ten noční život v Moskvě. To, jestli člověk chce vidět nějakou naději, tak tady to skončí. Přesně. Já mám, pardon, jenom takovou prosbu pro kolegy, kteří tohle vysílání pořádají. Přátelé, mně se to nedaří ty fotografie spustit, protože jsem si nějak zmenšil tady to okýnko. Vidíte, prostě ta koronavirová krize si bere samozřejmě i takovouhle daň v podobě jako člověka, který najednou začne zmatkovat u toho počítače, což jsem já. Já myslím, že by to kolegové z Melting Pointu zvládli. Oni taky můžou sdílet. Super, my bychom to chtěli vidět, aby Antonín mohl ty fotky popisovat. Bylo by to od vás hrozně hezký. Antonine, vy byste k téhle fotce něco řekl, prosím? No, to je Sean State, to je Golden Triangle. Ale Antonín to viděl totiž, tu fotku. To viděl jenom my právě teďko. Jo, takhle, jasně. Tak jo, a vy začnete touhle fotkou, že by Antonín zatím mohl představit? To byla ta fotka z Barmy? No jasně, z toho vězení. Z barmské věznice. No, jasně. Mhm. Antonine, tam asi nebylo jednoduché se dostat, jestli se nepletu. No tak můj charm tam zapracoval. Počkejte, máš charm ve vězení. Ano, to tam pustili do té klece teda tenkrát. Tam seděli ty, většinou to byli pašeráci heroinu a seděli tam hodiny v lotusové pozici, což já bych ní nedokázal, chudáci. No a ten guard mi tam na chvilku pustil, což jsem ho vyfotil. No a to je asi všechno, jako Já musím říct, že někdy lituju, že fotky nemají jako pachovou stopu, jo? Že vlastně... Jaký to tam bylo, že? Jako, co se týče pachu, ano. Ale když pustíte fantazie, tak já myslím, že to vycítíte, ale... Jo, to je možný. Ale byl to klec udělaná ze dřeva. Jo. A tam seděli tyhle ty ubožáci, no a oni tam hlídali a různě vyslýchali a tak. Já jsem prošel celým tím procesem, to jsem to zachytil. Nás tam pozval burmský government, já jsem to udělal pro New York Times, časopis. A pustil nám tam, aby ukázal, jak bojují proti drogám. Jo.
což byl úplný bullshit, samozřejmě. Tam jsme navštívili Opium Fields, Opium Farmers, Opium Kingpins, prostě no, a pak jsme se ještě dostali do toho vězení. Ale určitě to bylo, určitě to bylo teda jako, bylo to jako, mě řekli Antoníne, víc Američanů jelo na měsíc, než jsem. Tak to jako, tak to bylo opravdu ojedinělý. Super, tak myslím, že ty fotky teďka vidíme, že jo? Jo, vidíme. Tak já vám děkuju, Mikuláši, že jste to zprostředkoval. Můžete tam poslat další rovnou. Tohle je z Rwandy. Kostel, kde se šli schovat Hutu, ne Hutus, ale Tutsis před Interahamwe, což byly ty zabíječi. Bohužel kostel je neochráněno, oni tam všechny pozabíjeli. Pane Mrtvičko, vy jste ve Rwandě v tom konfliktu Tutsiů a Hutu, byli jste tam přítomni nějak? Nebo? Ne, v té době jsme ještě neměli takový záběr geografický, ale co možná stojí to zmínit, my přes Rwandu velmi často jezdíme teď do DRC, do Konga. A samozřejmě to je příběh, co se tam dělo za zvěrstva, všichni známe. To je vlastně hrozně, teď Rwanda je považována za jednu z nejbezpečnějších zemí v Africe vůbec. A tam můžete vystoupit v noci z letiště, to jsem jako vlastně absolvoval nedávno, jdete prostě v noci sám po ulici, tam jsou lidi někde tam po hospůdkách, vůbec nic se vám nemůže stát. Ale cítíte vlastně, jak to tam pořád někde jako je pod povrchem zatlačený, a ten pocit vlastně je hrozně nepříjemný, když člověk to trošku vnímá. Tam vlastně, že byla ta politika asi jediná možná vlastně o tom konfliktu nemluvit. Ty dvě, tam jsou lidi. Prostě nenazývat těmi jmény. Když jdete do hospody, jo, tak tam je nějaký páni, který vás poslouchají, o čem si povídáte. Já si myslím, že to je policejní stát. Jsem tam byl před 2 rokama, jsem tam pracoval pro nadaci, o tom, jak se to tam změnilo, ale v podstatě máte pravdu, mistře Mrkvičko, že je to tam ještě jako furt jako pod povrchem. A že myslím, jestli až ten pán, ten tuci pán, co zemře, jo, vysoký, až zemře, tak třeba to může vypuknout úplně znovu. Heleďte, a když si teda vzpomínám na ten konflikt, tak to je taky historie hecování jedné národnosti proti druhý. Dá se z toho nějak... Bylo to kmen. Dá se z toho nějak jako poučit, i když člověk žije v Evropě, která je bezpečná, kde na to hecování jsme takový jako citlivý? To by se asi dalo poučit, ale my se z toho nepoučujeme. Mám ten dojem, že konflikty stejného vzorce se opakujou třeba dál. Že se to vždycky prostě, že ten nacionalismus je to poslední útočiště jako toho, kdo chce hecovat, že jo? Tak jsme mluvili o barně, cít tam to běží pořád v současné době. Tam to je asi má... Jasně. Muslim. Tohle je fotka z Rumunska. Gazelí, jsou gazelí people, kteří se živili tím, že vykutali, že tady byla, na téhle straně byla refinery, jo, pro Jošti, nebo jak se to jmenovalo. A ta nafta se rozjela takových 3 metry, 2 metry pod povrchem, zamořila asi 80 kilometrů, možná ještě víc. A tyhle lidi tam žili prostě v tom oleji, jo. A dolovali ten olej a prodávali to buď do vesnic, jako to pivo, nebo zpátky do té rafinérie. Antonína, tohle, když jste fotil, tak jste byl vlastně už člověk s americkým pasem, jako původně teda Středoevropan nebo Východoevropan, který tam jezdí zpátky jako do východní. Ne, já jsem byl, jezdil fotit tohleto s americkým pasem. No, jasně. Už jako od 76
jsem se stal americkým občanem a dostal jsem pas, tak jsem se rozjel v světě a začal jsem pracovat jako reportér v těle těch regionech. Jasně. A měl jste tady výhodu třeba, že jste rozuměl, jako, jak tady lidi přemýšlejí, nebo jak to tady chodí? Určitě, určitě. Trošku, protože já jsem taky východ. Já jsem taky homo sovietikus, jo. To jsem prohlásil v Rusku na nějaký přednášce. Já jsem taky homo, to bylo zděšení tam hrozný. A tohle to je třeba můj výkřik, moje verze výkřiku. Já. Munková. Já myslím, že kdyby se tu zkušenost odsud neměl, tak abys to nemohl tak nafotit nikdy. Já o tom tak neuvažuju, ale asi máš pravdu. Pane Mrkvičko, Antonín použil ten výraz homo sovietikus, což tuším, že prvně použila Světlana Alexievičová, běloruská. Antonín, a myslím si, že se o to budeme bavit, říkal, že největší vlastně šok měl v Bělorusku v takovém sirotčinci. Co dělá člověk v tísni v těch postsovětských republikách? Je tam nějak přítomný? Znáte, pane Mrkvičku, ten Vesnova v Bělorusku, ten sirotčinec Vesnova? Znám ho z filmu, znám ho z dokumentu, ale nebyl jsem tam nikdy, v Bělorusku jsem nikdy nebyl. Člověk v tísni, my máme to naše humanitární a rozvojové oddělení a pak máme lidskoprávní oddělení. Myslím, že lidskoprávní oddělení podporuje nezávislé novináře, lidi, kteří se snaží usilovat o nějakou míru svobody v různých diktaturách a v tom prostoru spíš pracují lidskoprávníci. Tam ten problém není, že by lidi se neuměli uživit nebo že by tam byly konflikty, ale spíš je to dáno tu nesvobodou. Takže to je to v tísni. Tak jako zjednodušeně řečeno spíš tam z toho regionu. Je tohle, jak to vnímáte vy, je tohle ta podpora toho svobodného vyjadřování, to, co dráždí tady ty místní kritiky, kteří mluví o NGOismu a o zasahování do těch vnitřních záležitostí těch států. Konec konců, pan Kratochvíl zmínil George Soroše, tak jestli vy máte s tímhle nějakou zkušenost? Já myslím, že ani to nejde, že by lidi tady něco dráždilo, prostě tady se spustila taková velmi, velmi chytře udělaná kampaň, nebo taková, prostě jistí politici v čele s naším panem prezidentem tohle se začali opakovat tak dlouho, až to začali opakovat lidi. Myslím si, že ti lidé, kteří o tom se tam píšou na sociálních sítích, vlastně moc nevědí, co děláme, protože kdyby to věděli, tak vědí, že podporujeme konkrétní jednotlivce, že žádné politické ambice nebo žádný vývoz něčeho, tom prostě není, stojíme na tom, že sdílíme nějaké hodnoty a ty hodnoty jsou tak základní a lidské, že na tom není, myslím, nic, co by vlastně člověk mohl zpochybnit, kdyby věděl vlastně, nebo se zajímalo to, jak to právě probíhá. Já jenom poprosím, kolegové, vraťte tam ještě tu předchozí fotografii, protože to bylo z Mongolska. Antonine, nepletu si, je tohleto Mongolsko, v jakém roce to je? Okolo 90. let, začátkem 90. let, když Sovět se rozpadlo, teda to impérium sovětský, a Mongolsko, přestali podporovat Mongolsko, takže se tam najednou vždycky ty lidé, ty jako třídní problémy, chudí lidi, alkoholismus a děti bezprizorní, který tyhle té instanci bydleli v kanálech, protože tam je teplo, jo, to je Mongolsko, je zima velká. No a já jsem tam teda jednou letěl fotit nějaký úplně jinou věc a viděl jsem tam ty děti, jak tam běhají, tak se jsem tam vrátil a pracoval jsem teda nejdřív Save the Children z Londýna. Ty se museli distancovat, protože mongolský government je chtěl vyhodit, nechtěli nám už prodloužit mandát, tak se velmi distancovali, ale dali mi nějaký tipy a pak jsem nakonec skončil. Pracoval jsem na obou stranách s dětma i s policií, která je honila, snažila se je dostat do siročinců, a nebo je jako dát zpátky do rodin, když nějaký měli a tak dále. Antonína, měl jste tam nějakého fixera jako mongolského? Tam jsem měl fixera, který mluvil slovensky, protože studoval na Slovensku. A to byl Mongol, který se zhroutil. Jo.
to nevydrželi, protože oni nám nadávali, že Mongolové, tam byla zpráva v novinách, a když jako vidějí, že někdo něco fotíme špatně, aby nás zbyli, jo. Tak on už to nevydržel, tak už prostě mu volali, jo, že nám říkala, že on je v nemocnici a píchají mu tranquilizer, jsi, koňský, jo. No a tak jsme našli jiného a dojeli jsme to a jako nebylo to moc dobrý, chtěl nás být, tak jsme museli potom odjet. Ale tohle reportáž vyšla, já jsem měl takový deal s časopisem Cup Parenting v Americe, kterou vlastnil Time Life, a tím jako ten šéfredaktor byl můj kámoš a měl rád moji fotku, tak mě vždycky řekl, že můžu, že mi dá vždycky 12 stránek v časopise, jestli chci teda vyfotit nějaký families v rizikové situaci. Tak jsem to využil, asi 2 roky jsem. A bylo dobrý to, že jsem to si to vždycky vybral, oni to zaplatili, já to nafotil, co nejlíp jsem mohl. Pak to uveřejnili a pak tam napsali, jako kam můžou poslat lidi, když je to vzalo prachy. Bylo taky dobrý. Hele, a děje se tohle teďka, že někomu dají 12 stránek v časopise, který vlastně dneska už nezažívají tu velkou éru, jako přece jenom byla před příchodem internetu. Děje se to, že mají fotografové takhle takovou velkou zakázku, že někam můžou jet, jako dokumentaristi? Časopisy, jako Life, Time, Newsweek, který dávali velký, jako vám velký prostor, už neexistují. Nebo je to dvoustránka. Jasně. Graficky zpracovaná, už to prostě, už to není. Tohle je Irák, to je Fadajín, či invazi, kterýho Britové, tady vidíte RPG, kterýho i Britové zabili, protože to byla válka prostě lidí, který ještě měli Luka Šíp, a pak tam byla ta nová technologie, takže oni se schovali za stěnu a mysleli, že nikdo nevidí, ale oni Angličani měli, jo, ty infrareds, tak všechno věděli, kde jsou, tak je, tady byly díry, tak jak je obouchli, no, nebylo to dobrý. Pane Mrkvičko, já se jenom vrátím k tomu, co říkal Antonín Kratochvíl o Mongolsku. Já předpokládám, že každá vláda, každá nějaká mocenská struktura nerada vidí, když vlastně fotky, jako který nafotil Antonín třeba v Mongolsku, se publikují v zahraničí, protože to vypadá, že ta vláda nějak to jakoby nezvládá, nebo tak. Jakou vy máte zkušenost s tímhle tím, že vlastně ta vaše pomoc taky může být nevítaná, protože upozorňuje na nějakou potřebu, která tam je, a ta vláda, která by chtěla působit jako silná, nerada vidí, že prostě ta pomoc tam jako je ze zahraničí. Tak je to skoro všude. Zrovna teda v Mongolsku teďko ten problém nemáme, tak naopak nás mají velmi, velmi rádi, tak dokonce tam mají vlastně demokracii poměrně funkční na tu bídu, která ve světě je. Ale zažili jsme to mnohokrát. Vlastně vždycky máte nějakou volbu, jestli začnete potichu pomáhat, nebo když ten problém začíná přetýkat nějaký rozměr toho, kde můžete pomoci, jestli začnete vlastně přinášet to, zase to svědectví na nějaké další fora, mluvit o tom nahlas. Takhle jsme vlastně před lety například v Etiopii vlastně úplně náhodou, když já jsem zrovna byl jsme na monitoringu škol, které jsme postavili, a najednou tam lidi z té vesnice nám začali ukazovat děti podvyživené v posledním stádiu života. To vlastně bylo jako něco asi úplně jedno z nejhorších věcí, kterou já jsem viděl, a i ty naši etiopští kolegové z města prostě se takhle klepali, když jsme se vraceli. Bylo to pár kilometrů od nich a v životě prostě neviděli to takovéhle utrpení. No a tenkrát to bylo přesně tak, že nejenom my, ale nějaké další organizace o tom začaly mluvit. Kolegové z Irska, Concern Worldwide, vyhlásili sbírku velkou veřejnou, a okamžitě teda byl velký diplomatický problém, protože etiopská vláda měla pocit, že neukazujeme to nejlepším světle, a to balancování, aby si člověk udržel přístup k těm lidem, aby ho z té země okamžitě nevykopli, což všechny ty země, kde pracujeme, tak ty vlády mají velmi mnoho způsobů, jak se nás bavit, kdyby jsme jim byli nepohodlení od registrací pracovních povolení a tak dále. Tak to balancování mezi tím zachovat si přístup k těm lidem, kteří to potřebují, a zároveň se nebát o těch věcech mluvit a mluvit o nich, protože to je naše povinnost o nich také mluvit,
ale nenechat se vyhodit, tak to je velmi složité. Já jsem to zažíval hodně na Sri Lance, kde jsme byli, já jsem tam přijel pracovat pod tsunami, ale velmi brzy jsme začali se dostali do prostředka konfliktu mezi tamilskými Tigry a centrální vládou a tam to byla přesně tam se situace, kdy v podstatě centrální vláda všechny neziskovky nazývala Bílí Tigři a měli vlastně pocit, že podporujeme toho nepřítele a ty vztahy byly velmi tenzní. Antonine, já jsem v Etiopii byl zavřený třeba. Ten tam byl týden ve vězení, které se jmenovalo Na konci světa. Dobrý, ne? Jan Mrkvička mluví o tom, že vlastně neziskovky spotřebují, jak tomu rozumím já, dost energie na to, aby přesvědčili tu vládu, že jsou neutrální, že jim jde fakt jako o pomoc těm lidem. Jak je to s dokumentaristou, jako jste vy? Jaká je vaše strategie na tom místě? No, tak naprvé se někteří se od vás distancují, když ze začátku jako řekli přijeď, jo, tak se distancují, protože právě kvůli tomu, aby nestratili ten mandát svůj tam, aby těm lidem mohli pomoct, protože jako dokumentarista, když tam přijedete a nafotíte nebo nafilmujete nějaký problém, tak když se to objeví, já jsem dělal třeba v Afghánistánu v táborech s royalistama a ještě jinýma odpůrcema, teda pakistánský intelligence. A těch z nich za pět, potom jsem udělali pro BBC program, tak pět z nich těchto lidí, co hovořili, zabili. Že? Takže není to sranda. You have to walk the line. No jasně. Hlejte, jsou tady nějaký, jsou tady dotazy diváků. Jeden je, že vy sám jste synem vlastně fotografa a váš tatínek vás zrazoval, abyste se tím neživil. No. No a vy jste se tím živil ještě v době, kdy vám časopisy dávaly těch 12 stran, tak jestli dneska svýmu synovi byste řekl, aby se tím neživil, protože dneska už to teda jako je problematický. No ne, dneska to šlo do jiný fáze. Takže on spíš dělá, můj syn dělá videoklipy a nebo stříhá film a takovýhle věci. Takže on šel online. Dneska se ten celý biznis, teda náš biznis přes časopisy, který byl tak tradiční, je dneska zmizel. Že? Dneska je to všechno většinou online. A, takže zase je to, ale furt to jede dál, jo? Jako, není problém. Jo. No jo, ale je rozdíl mezi videem a fotkou. Ta fotka je přece jenom taková jako stálejší. To video se mi zdá jaký prchavý, nebo jak to vnímáte vy? Je spíš ikonická. Takový dobrý příklad je, že toho, jak se jmenoval, toho policajta, šéfa policie v Saigon, když zastřelil, když odbouk toho Vietcong, jo. Od Eddie Adams. No. Byla taková fotka, kterou jsou Eddie z Tesla slavný. Byla jiná fotka, kterou vlastně jako udělal. Jo. A já to viděl teda, jak to Eddie udělal, což je úplně jako smutná fotka, drastická. A pak jsem viděl CBS, který tam bylo vedle a filmovali to. Jo. To sam, tu samou scénu. A ta scéna vám vlastně úplně zmizí z hlavy. Ale ta fotka tam zůstane. Takže ta fotka je vypálená jak obraz. Je spíš ikonická. Takže je to škoda, že to všechno šlo online in video. No jasně, to asi nezvrátíme, že jo? Ne. Já mám takovou prosbu na vás, Antonín, snad nebude moc drzá. Už se tam vrátila ta vaše paní žena, tak jestli by nám řekla vaše manželka, co jste vlastně z toho spaní, co jste to měl za ty můry, protože na začátku vy jste říkal, že to nevíte a celou dobu se bavíme o fotkách z těch zraněných oblastí, fotkách znevýhodněných lidí v tísni. Jestli by se nám paní Kratochvílová ukázala, jestli by nám řekla. Pojď sem, prosím tě, ona se vrátila před 5 minutami. Já ji tam vidím právě, no, tak to já bych využil. Já vás dobrý poslouchám. Večer. Dobrý večer. My jsme se s Antonínem bavili. On říkal, že vlastně někteří jeho kolegové se dali na alkohol, měli nestálý vztahy, ale on, že 20 let mluvil ze spaní nebo křičel ze spaní, tak
Ale že neví, co říkal nebo mluvil, protože to víte vy. Tak, já přesně nevím, co říkal, ale byl to muž činu, takže nás barikádoval různě po hotelích. Stěhoval skříně a ráno jsme oba dva tu skříň ani nemohli posunout, to bylo jeho oblíbený. A jinak nadával polštářům a no, měl to takový potlačený, on teda nepotřeboval si prášky, ale v noci si mě třeba prohlížel takhle jako zblízka, jestli jsem teda jako přítel nebo nepřítel. A občas jsem ho pak už jsem začala budit jako lehni si. A no, měl špatný sny hodně dlouho teda, to musím říct. A pak jako ten průlom byl, když jsem ho donutila, aby si sundal hodinky. Takže najednou... Nevím, jak to bylo, to možná nějaký terapeut by to dokázal nějak analyzovat, ale on vždycky hledal svoje hodinky a musel mít ty hodinky, co prostě fosforující, co večer svítějí. A když je měl na ruce, tak prostě prohledával jako ze spaní byt a tak a hledal ty hodinky. A prostě pak, když jsem ho konečně donutila si ty hodinky sundat, tak byl klid. Žádný nemám. Žádný nemá. A když jste tady ještě, tak mi řekněte, která z těch fotek na té výstavě, kterou Pavla Foglová vlastně sestavila Antonínovi, tak který se tak jako zastavíte nejvíc, která nebo která vám vytane, když si představíte ten dům u kamenného zvonu. No tak já, protože jsem jako na té jeho fotce dlouho jako taky mu pomáhala, pracovala, photoshopovala, tak jako mě ty fotky tak nějak trošku jako splývají, ale vím, že když jsem pracovala tenkrát na těch dětech z té Bělorusy, tak mi docela u toho tekly slzy, protože to bylo hrozně emocionální a hrozně smutný. Ale těch smutných fotek je tam strašně moc. Takže jako já si myslím, že u těch fotek člověk neotupí. Když se člověk kouká na nějaký film nebo dokument, tak kolikrát jako je toho tolik, že člověk trochu otupí. Ale u těch fotek je to takový jako hodně emocionální. Já vám moc krát děkuju, vy jste úplně skvělá. Díky moc krát. Jo, mějte se hezky. I vy se mějte hezky. A tohle je moje otázka na závěr. Pro Pavlu Foglovou i pro Jana Mrkvičku, jestli byste řekli, jako co podle vás fotka dneska ještě zmůže a ta Antonínová fotka, co zmůže, když půjdete na tu výstavu, co podle vás to dělá s člověkem? Já myslím, že tyhle ty fotky budou fungovat pořád. A když se vracíte třeba ke starým historickým fotkám, tak když je to kvalitní fotografie, tak pořád ten výraz pracuje, pořád pracuje s emocí. A u Antonínových fotografií tohleto je zakonzervovaný čas, který bude vypovídat třeba i za 100-200 let. A tím, že je to analog, tak tyhle ty digitální věci podle mě možná i přežije. Děkuju. Pane Mrkvičko, co podle vás fotka zmůže? Obraz? Já myslím, že hrozně moc lidi už to neutáhnou, všechny ty informace, data, které jsou přístupné, a pořád hledáme tu cestu, jak se vrátit vlastně k té základní emoci, k nějakému porozumění jinak než racionálně, protože racionálně nám ten svět asi všem trošku uniká poslední léta, a ta dobrá fotka možná podobně jako jiný umělecký vyjádření dokáže mluvit přímo dovnitř do člověka, takže já se vůbec nebojím o to, že by fotky zmizely, stejně jako jsme se báli před pár lety, že zmizí všechny knížky, protože je čtečka, tak to se nestalo a nestane, protože knížka kromě toho, že se dá číst, tak voní a má stránky a tak. Stejně tak je ohromný rozdíl, že mezi analogovou fotkou a digitální fotkou, prostě ta hloubka a dynamický rozsah a všechno tam, to je prostě, je to jako jiný vyjádření. A co zmůže dobrá fotka může lidem pomoct nějak zastavit a třeba pochopit ty věci, které už jinak máme tendenci ignorovat a odsouvat od sebe a říkat, to je jako další z těch milionů věcí, které se na nás hrnou. Já myslím, že to je hrozně důležitý. Antonine, poslední otázka je na vás. Vy jste nedávno se svými kolegy založili takový spolek 400 ASA, což je citlivost filmu, a to jsou dokumentární fotky. Máte dojem,
že to, co říkal pan Mrkvička o tom, že vlastně se snažíme tu skutečnost nějak pojmout a ona nám uniká, protože už najednou neodpovídá jako možnosti všechno pojmout. Takže věštíte návrat dokumentární fotky nebo jste skeptický spíš? Já věřím ve 400 ASA, jsem včera tam byl na takový schůzi. Dělají výborné knížky o Ukrajině třeba, udělali dobrou, teď o Sibiři. Prostě věnují se dokumentu a myslím, že možná, že se to jako vrátí zase zpátky mezi kluky a holky a budou se víc věnovat teda ne telefonům, ale budou fotit nějaký jako důležitý věci. No. Já jsem před týdnem na žádost svojí 16. dcery vytáhnul svůj analog, na který jsem fotil naposledy v Afganistánu a potvrzuju, že se to vrací. Oprášil, jo. To je dobrý. Já jsem chtěl říct jenom jedný fotce, která byla v kongresu. Když říkali, v Americe se řešil problém za Bushe, kolik dají peněz na AIDS, na pomoc jako Africe, použili moji fotku, kterou viděli v New York Times na obálce a dostali rekordní počet teda jako od těch kongresmenů peněz. Takže ta fotka opravdu, když je dobrá, nebo oni si myslí, že je dobrá, něco říká, hrozně pomohla. To mě udělalo teda jako šťastný. No, fotografie rozhodně funguje. Takže přesně. Myslím, že má budoucnost a že ten dokument poběží dál. Že lidi otevřou kapsu a podpoří teda ty neziskovky. Tak je dobrý, ne? Já vám moc krát všem děkuju. Taky bych připomněl, že to, o čem mluvíte, ty fotky z Haiti a ta reakce americké veřejnosti, to je zdokumentováno na té vaší výstavě u Kamenného zvonu, jestli se Pavlo nepletu. Ano. Jo, jestli se nepletu, že tam běží i taková smyčka, kde vlastně ta Antonínova fotografie nebo ta série z Haiti je součástí televizní reportáže a rozhovoru. Jo, určitě. Jo. Čili jsme zakončili tohle těžký téma vlastně optimisticky. Já vám moc krát děkuju za hodinu vašeho času. Pavla Foblová, Jan Mrkvička, Antonín Kratochvíl. Díky moc krát, že jste si udělali čas. I my děkujeme. Díky moc. A děkuji, že jste se dívali. Loučí se Galerie hlavního města Prahy a Melting Pot. Mějte se hezký večer.